čím chladíte procesor ve vašem počítači? Jasně, většina z vás nejspíš řekne, že vzduchem pomocí velkého chladiče z větráky. Někteří nešťastníci možná dokonce řeknou, že chladičem, který dostali s procesorem. Pak tu bude možná pár nadšenců, kteří budou mít celý počítač kompletně chlazený vodou, což je sice efektivní jak na výkon chlazení, tak vzhled, ale také velice nákladné a údržba není tak jednoduchá. Doba ale pokročila a už několik let se k nám dostávají all-in-one vodní chladicí sety od různých značek a velikostí, které jsou jednoduché na instalaci, přináší stejný chladicí výkon jako velké chladiče na vzduch, ale také zabírají ve skříni daleko méně místa a jsou vizuálně přitažlivější. Kor, pokud máte prosklenou bočnici a milujete RGB osvětlení. Nepotřebujete tak kupovat samostatně chladicí bloky, pumpy, kapalinu, expanzní nádoby a podobně. Vše máte už připravené k instalaci. Sám jsem už několikrát uvažoval nad koupí all-in-one setu pro procesor, ale vždy jsem ze zvyku zůstal u vzduchu. To nyní můžu říct, že bude minulostí, ke společnosti Fractal Design, která nám poslala na test jejich nový vodní all-in-one chladič pro procesor Lumen S28 RGB. Ten ale v sérii Lumen není osamocen, naleznete i jeho bratříčky S24 a S36. Všechny varianty můžete pořídit jak s RGB osvětlením ventilátoru, tak i bez něj. Číslovka pak označuje velikost a počet ventilátorů, čili celkovou velikost. Bez rozdílu ale každý z nich můžete použít jak na starší, tak i na nejnovější procesory od Intelu se soketem 1700, stejně tak i pro soket AM5 od AMD. Ale zpátky k S28. Já ho využiju pro chlazení i9 10. generace od Intelu. Bohužel nedisponuji nejnovějším procesorem, ale to vůbec nevadí, protože série Lumen podporuje, jak už jsem říkal, i starší sokety pro Intel i AMD. A v čem je tedy vodní chlazení lepší než vzduchové? Jedna z nejdůležitějších věcí je, že zabírá daleko méně místa. Místa, kterého ve skříni není nikdy dostatek. Tím dosáhnete samozřejmě daleko lepšího airflow v celé skříni. Protože jde o vodou chlazený obvod se speciálním tvarem, zajišťuje také nevídaný vzhled interiéru vašeho PC. Novou verzi vodní chlazení obohatila také možnost regulace otáček ventilátoru. Nejvyšší hodnota u S28 ale může být maximálně 1700 otáček za minutu s maximální hlučností 35 dB, ale za to s krásným podsvícením. Odnímatelnou horní část lze otáčet až o 90 stupňů, takže logotyp je vodorovný nezávisle na orientaci montáže. Když už mluvím o základní desce, je to jedna z nejdůležitějších věcí v počítači a rozhodně se na ní nevyplatí šetřit, pokud chcete využít plný potenciál vašeho procesoru. Já už řadu let používám základní desky od Asusu a ani tentokrát to nebude jinak. Pro i9 10850K jsem zvolil Asus ROG Strix Z590F Gaming Wi-Fi, herní základní deska, která svým napájením a chlazením uspokojí požadavky mého procesoru a zároveň je vybavena PCI 4.0 čtyřmi M2 sloty, podporuje Thunderbolt 4, Wi-Fi 6E, kvalitní BIOS, hromadou USB portu a takhle bych mohl pokračovat. Než se ale vrátíme k vodníkovi, tak dejte našemu kanálu odběr, protože je vás stále hodně, kteří sledují naše videa, ale ještě nás neodebírají, tak to napravte, abyste už nepřišli o žádné nové video. A teď zpět k Lumenu od Fractalu. Instalace chladiče, jak už jsem zmiňoval, je jednoduchá. Chladicí deska má na sobě už i předem nanesenou pastu, takže doopravdy stačí akorát přiložit a utáhnout šroubky. No a jakmile to nainstaluji, tak jsem vlastně zvědavý, jak si poradí tenhle chladič s tímhle procesorem na téhle základní desce. Na instalaci jsem měl 10 minut, abych nezmeškal kadeřníka. Myslíte, že jsem to stihl? Tak, instalace byla doopravdy jednoduchá a jakmile jsem vše zprovoznil a nainstaloval Windows a další programy, vrhnul jsem se na otestování Lumenu. První, co jsem nastavil, tak byly barvičky. Protože základní deska je od Asusu a Lumen podporuje Asus Aura, použil jsem k tomu program Armoury Crate. Zvolit můžete mezi klasickým statickým, duhovým nebo třeba Smart režimem, který mění barvu podle vytížení nebo teploty procesoru, a to jako semafor. Samozřejmě jsou k dispozici i další režimy, ale to je na uvážení každého z vás, jaký si zvolíte. Další věc, co jsem v Armoury Crate mohl nastavit, byla rychlost ventilátorů. I zde si můžete nastavit vlastní režimy a jejich horní hranice teplot, po kterých mají zvyšovat své otáčky. Zároveň v aplikaci jsem i viděl aktuální teplotu procesoru.
Při psaní dokumentu nebo jen brouzdání po internetu se teplota procesoru držela okolo 30 až 35 stupňů a chod ventilátoru byl minimální. Při hraní hry teplota stoupla k 50 až 60 stupňům a ventilátory se zrychlily a tím se zvýšil i hluk. Ovšem k maximálnímu výkonu ventilátoru jsem se ani nepřiblížil. A to mě dostává ke stresovému testu 3D Marku a Cinebench, který zatíží procesor na maximální výkon a tím by měla růst i jeho teplota. A i v tomto případě se teplota pohybovala okolo 50 stupňů, což je naprosto krásný výsledek. Celkově musím říct, že mě Lumen S28 RGB od Fractal Design velice mile překvapil. Měl jsem trochu obavu, jak si tento all-in-one set poradí s i9 10. generace. Ale lidé ve Fractal Design vědí, co dělají. Když přihlédnu i k tomu, že nové procesory mají lepší efektivitu, jsem si zcela jistý, že i na ně by byl tento chladič ideální. Zanechte nám tak komentář, zda chladíte stále vzduchem, kompletním vodním okruhem, nebo už jste také přešli na all-in-one sety a jak jste s daným řešením spokojení. Věřím, že se vám dnešní video líbilo a uvidíme se brzy u dalšího. Zatím ahoj!